Takže naložíme 62,5, stojanky 11 ponecháme pro Hanu Štechovu, Sparta, Kalzimo. 62,5. Tato závodnice soutěží v kategorii do 65 kg. Vše připraveno a může nastoupit Hana Štechová, Spartak, Perzimov. A připraví se Gromanová, Romana, Vítkovice a Jitka Racavská, Hranovice. Pokud je to úspěšný, vše vyhra si, naložíme rovných 80 kg a stojanky dáme na 12 pro Romanu Gromanovou z Polberg Vítkovice. Vše připraveno, 80 kg a voláme Romanu Gremanovou, Holberg, Vítkovice. Připraví se Radzla Stávranovice, Poláková, Olomouc a první chlap, Bronislav Šlichta, Lednice. Takže bohužel pokus je to neúspěšný. Naložíme 90 kg Daniele Polákové. Olomouc. Připraví se Bronislav Šlichta, Václav Kurda a Jan Mikš. Činka připravená. Vše připraveno. Může nastoupit Daniela Poláková z GIMF ze sportovního klubu GIMF Olomouc. Připraví se Bronislav Šlichta, Lednice. Thank you.
Činka připravená. Rok rozhodčích 3-0 Kladné, 115 ponecháme, Stojanky 12 taktéž a může nastoupit Václav Kurda z Lokomotiva Krnov. Soutěží v kategorii do 66 kg. A připraví se Jan Mikš Kolber Vítkovice a druhým pokusům Veronika Lajkepová Sokol Jemnice. Vše připraveno a může nastoupit Jan Mikš Kolber Vítkovice, soutěží v kategorii do 59 kg. A připraví se Lajkepová, Štechová, Bromanová. Připravená.
Vše připraveno a nastupuje Hana Štechová v Perzimu. Pokud je to úspěšný, vagujeme a my naložíme 85 kg Romaně Gromanové a stojánky budou 12. Moment, prosím na klavače. Prosím vás, naložte rovných 80 kg a na tuto hmotnost nastoupí Jitka Raclavská a Romana Gromanová z Vítkovic bude nastupovat na 85. Takže 80 kg prosím naložte. Žita připravená. Vše připraveno 80 kg pro Jitku Raclavskou Sokol Vranovice. Dále se připraví Gromanová Poláková Burda. Takže bohužel na cílí závodnici a nyní naložíme těch 85 kg, stojánky 12, Romaně Gromanové, Volver Vítkovice a soutěží v kategorii do 84 kg. Připraví se Poláková, Burda, Šrita. Čína připravená. Vše připraveno 85. A nastupuje Romana Gromanová Kolber Vítkovice. Takže 95 je nový český rekord v kategorii do 57 kg a nastoupila na ní Daniela Poláková ze sportovního klubu GYM Olomouc. Soutěží v kategorii do 57 kg. Takže pokus to byl úspěšný a jistě si potlesk zaslouží, protože je to nový český rekord v váhové kategorii 57,5 kg. Takže blahopřejeme. Naložíme Václavu Burdovi 120 kg a stojanky 12. 120 kg. Vše připraveno 120 kg pro Václava Burdy, Lokomotiva Krnov a připraví se Šlichta Lednice, Mikš Vítkovice.
Tam. Hoď. Hoď. Odebrali. Takže bohužel pokus neúspěšný, naložíme 125 stonky a nás porekáme Bronislavu Šlichtovi, Moravan Lednice. Kilogramů. Takže pokud je to úspěšný, všemi hlasí, naložíme 127,5 a stojanky 12 ponecháme. 127,5 Janu Mikšovi, Kolmer Vítkovice, soutěží kategorii do 59.